Kamer, Matěj. Je kamer. Pojď, Patriku. No a pojď, zapoj to. Dobrý, běž. Zapoj si tam, pojď to hnedka motat. Začni hnedka motat, pojď. Motej. Dobrý, teď to rozjet. Lidi si to polož na sebe a pojď. Pojď, zaber. Pojď, motej. Nic jiného nevnímej, pojď, zaber. Pojď, makej. Pojď, ještě. Pojď. Ještě metr, pojď. Pojď, já nesmím se přihlapat. Polož tam. Tak, dobrý, a pojď. Jeden. Do každé, pojď. Pojď, dělej. Pojď a chytí se ten kyblet, se ti nepřevrátí v hlavě, jo? Ne, se nepřevrátí. A běž. Pojď, zaber, natáhni to, pojď. Makej, natáhni, zaber. Je to jen rovinka, pojď. Pojď, makej. Pojď, zaber, natáhni to. Pojď, makej, natáhni je, pojď. Zběhni to, pojď, se tam ti to nepřešlívá. Pojď, nesmím přečuhovat. Polož. A běž. Dobrý, a dí. Hlavně z toho nespadí. Pojď, zaber. Tak a rozjeď to, pojď. Pojď, makej. Pojď, jeď. Pojď, ještě metr, pojď. A už to ber. A do boxu. A musíš tam najevat tady tu koncovku. Pojď. Nakopni to, přeskoč to. Dobře. Tam bylo nikdo, aby trošku to minulo.